OK, takže čau lidi, já jsem u mého dalšího videa a dneska se podíváme na mapu Armadillo, nebo Armadillo spíš, nevím jak se to přesně čte, ale na této mapě se dá získat Envilka. Envilka je dost těžká na získání, ale dá se získat. A já jsem furt na hypeu si říkal, jak to ty lidi získali, mě z toho bolely uši, protože víte, když použijete Envilku, že jo. Takže takhle. Ale to je úplně jednoduchý, akorát já musím najít, jo, tady Traitor Tester. Tamhle je nahoře Enderbedna a na ní je vlastně, jak jsem říkal, no, prostě Envilka. Ona spadne, rozbije se oslep a může ani někdo ji získá. Nevím, jak to přesně funguje, jestli to je ten, kdo získá meč, ale myslím si, že to je fakt jenom o náhodě, komu se dropne zrovna do inventáře. A ok, pojďme to zkusit. Jak říkám, je to dost těžký, ale můžeme to... Jo, a mám to já. Jau, nech mě bejt. OK, máme to. A až se můžeme podívat, tak jsem sice traitor, ale to nevadí. Možná se všimnu, že je to docela těžký na získání, jenom přece teď nevím, jestli jsem měl jenom štěstí. Já radši jdu pryč od Traitor Testeru, aby mě nezabili, protože nevím proč, ale počkat. Já si myslím, že tady můžu něco udělat s tím. Jo! Pojď! No mám to nějak jde, to nějak jde s tím, abyste s tím mohli udělat toto. Ale nevím jak, nějak jsem to udělal, jo, takhle nějak. A jak jsem řešil, tak to je docela jednoduchý, ani tady hraje na music disk, teda na music disk. Ale prostě jestli můžete začít, ano, je to fakt hodně, ale hodně. Je to hrozný, no. Kolik je traitorů? Ještě to někdo bude chtít, já mu to úplně dám. OK. Tohle je perfektní. Já jsem o tom vůbec nevěděl, že se tady něco takového... Nevěděl jsem o tom, že se tady to dá získat. What the fuck, tady někdo zabil? What? Jo, ale nejsou moji teammatři, sorry. Já jsem to nebyl. Tamhle to jsou oni, dobře. Dobře, víte co? Tohle je... Takže pokud to chcete získat, stačí jít na mapu Armadillo, stačí napsat lomeno V2, nebo aspoň, nebo prostě jak to bude v tom chatě, že jo, tak můžete na to i kliknout. Počkáte to? Jo, ono prostě do toho, ono to nějak bugne to, můžete to bugnout a potom z toho může být prostě skeleton. Jo. Tohle je perfektní, takhle můžu prostě... Jo. A někdo do Traitor chatu spamuje L. Perfektní. Jo. A si představte, že tohleto video skeletona potom vidí i normální hráč a nejenom vy. Takže takže můžete úplně trollit. A ten zvuk té Envilky taky slyší úplně kdokoliv. OK, já už jsem poslední, no, tak to nedám. OK, pokud se vám teda video líbilo, nezapomeňte nechat like, odběr, komentář a čau!